Pane Ovtychu, po prohraném zápase asi to vaše hodnocení úplně příjemné a pozitivní být nemůže. Tak prohráli jsme to tak trošku, takový pešek bych řekl. Samozřejmě Slavia tam měla větší šance. Filip tam chytil několik dobrých možností. Na druhou stranu my jsme tam měli za stavu 0-0 tutovku. Bohužel my ty góly nedáme, pak nám tam dá Masopus, bych řekl, z horší šance, ještě měl třeba Nešíka branku. Kluci to odmakali, odehráli. Slušný zápas, vydali se ze sil, bohužel na body to nestačilo. Připravovali jste se na tu variantu, že bude hrát Stanču od začátku zápasu a byla třeba reakce vaše na tenhle předpoklad vytažení Karafiáta na pozici hráče 6? Ne, to ze Stanče nemělo nic společného, my jsme chtěli udělat trošku změnu v obraně, ještě to Káfa tím, že má dobrou rozehrávku, tak jsme ho chtěli dostat trošku vejš, ale my jsme se stavu Slavie prakticky neřešili, protože oni mají natolik kvalitní mančel, že úplně jedno, jestli je tam Stančiu nebo Ševčík, to je šumafuk, takže chystali jsme se na Slavii jako na Slavii, ale ne na jednoho hráče. Dneska jste nemohli zařadit do sestavy Musu ani Kuchtu, je to příčina toho, že jste nevystřelili ani jednou na bránu? Tak samozřejmě jsou to útočníci, kteří jsou vázaní smlouvou ve Slavii, takže to byla realita, s tím jsme nemohli nic udělat. Ještě vlastně nehrál ani Oscar, který se dostal teď do těch, řekněme, záležitostí kolem Manchester City plus Slavia Praha, takže má zamotanou hlavu, takže chyběli nám tři kvalitní hráči, ale říkám, hráči odvedli maximum, bohužel na body to nestačilo. Děkuji za hodnocení. Mějte se dneska.